Krásné odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi nejprve poděkovat paní senátorce za možnost zde hovořit a za to, jak věnuje energii a úsilí k tomu, abychom skutečně dokázali obhájit svá práva, ukázali obhájit svobodu. To je kriticky důležité právě v dnešní době. Máme právo na právo. Máme právo na informace. A já si ještě odvážím dodat i, máme právo na dezinformace. Ve své první části já bych rád pohovořil o dezinformacích. Co to vlastně, jaké je nebezpečí dezinformace, co to znamená? A v druhé části bych rád pohovořil krátce o tom, co skutečně vnímám jako největší nebezpečí pro naši zemi. Jak už jste asi usoudili, nemyslím, že by to byly dezinformace. Nicméně já bych se vás rád zeptal, co je podle vašeho názoru ten nejhorší důsledek dezinformací? Já tu odpověď nechám a až v první půlce přednášce bych se k tomu vrátil, no, tak můžete zatím přemýšlet, co je to nejhorší ohledně dezinformací. No a abych teda uvedl nějaká fakta. My jsme jako institut, H21 institut, který analyzuje volební systémy a který také obhajuje velmi intenzivně a dlouhodobě obhajuje svobodu slova. Přeložili jsme 3 knihy. První z nich byla John Stuart Mill o svobodě myšlení slova, další byla Nadine Strossen, Nenávist a poslední kniha, já si musím podívat na jméno, od Jacob Machagamba Svoboda projevu od Sokrata po sociální sítě. Takže je klíčové se zabývat skutečně svobodou slova, abychom si uchraňovali svá práva. No a teď, jak je to s těma dezinformacema? Zde bych odkázal na konferenci, kterou jsme pořádali v září minulého roku. A měli jsme zde skvělého hosta, pana Altaje ze Švýcarska, z univerzity, a z jeho článek Altak, Beriše a Serbi, analýza studií ohledně dezinformací. Takže oni provedli detailní analýzy toho, co jsou dezinformace, nebo respektive jaké mají dezinformace důsledky. A vlastně přinesli analýzu dezinformací o dezinformací. Takže já bych tady uvedl pár dezinformacích týkající se dezinformací. Tak první z nich je, a to se velmi často používá také i u nás, a to je tvrzení, že nepravdy se šíří mnohem rychleji než pravda. A k tomu byla udělaná studie, která dokonce vyšla v článku Nature. A tam došli k závěru, že nepravdivé informace se šíří 6x rychleji než ty pravdivé informace. No jo, ale v čem je problém? Problém je v tom, že ta studie byla naprosto nesmyslná, že vlastně porušila základní logiku matematické statistiky a podmiňování. Ta studie totiž neanalyzovala všechny informace, které jsou, ale ta analyzovala takzvané podmíněné informace, to znamená, vybrali se informace, které jsou sporné a ty se potom analyzovaly, jak se šířily. Ano? To znamená, ty pravdivé informace, které se šíří nejrychleji, třeba když je, tak podstatná informace o tom, že třeba se něco stalo nějaký známý osobnosti, tak to jsou pravdivá informace, že šíří se obrovskou rychlostí. Takže jenom tenhle ten příklad ukazuje, že ta analýza vlastně neměla tu logiku. No a pokud to podmíníme na to, že se podíváme na informace, které jsou nějaké smyslu sporné a pak ty, které jsou nepravdivé, se šíří rychleji, no tak to má spoustu logických důvodů. Jeden z těch důvodů je, že třeba lidé chtějí ukázat, podívejte, tenhle člověk šíří informace, která nebyla pravdivá, takže ta nepravdivá informace se šíří rychleji, těch důvodů je více. Ano? Takže příklad ničeho akademické publikace, která nemá vlastně žádnou faktickou hodnotu a přesto tato publikace nebo její následky se využívají se pro politické argumenty, vlastně vytržený z kontextu něco, co vůbec nedává smysl. Tak. Další dezinformace o dezinformací. Velké množství lidí je dezinformováno. Není tomu tak a opět, vlastně ty důsledky nebo ty závěry, které se udělaly, vyplynuly z toho, že se dělaly špatné metodologické podstupy. Ten důvod, proč k tomu mohli dojít, bylo například to, že lidé nejsou ovšem informovaní. Jo? Takže teď si představte, takový já uvedu příklad. Příklad video se Zelenským, kde byly články o tom, že 40% lidí uvěřilo dezinformaci o tom, že Zelenský byl vypískán zde v červenci minulého roku při návštěvě Hradu. No, skutečnost je ale taková, že ten průzkum byl udělat takovým způsobem, že se zeptali lidí a dali jim nabídnout ohledně informace. Tato informace je určitě nepravdivá, spíše pravdivá, určitě pravdivá. Ano?
No a teď, co člověk, a nebyla tam ani možnost odpovědět nevím. Takže pokud člověk na toto odpoví, tak si musí něco vybrat. No a zákonitě logicky člověk si vybere, tady už je třeba přání otce myšlenky. Jo? Někdo, kdo by si přál, byl vypískaný, tak zaškrtne spíš, že byla pravdivá. Vůbec vlastně ta odpověď neodpovídá tomu, jestli člověk uvěřil nějaké dezinformace nebo neuvěřil. Odpověď je úplně jiná, je to možná o nějakých preferencích. Je to špatně metodologicky, ale dokonce i kdyby ta metodologie nebyla až tak špatná a byla tam možnost nevím, tak i tak to není přesná statistika, protože opět lidé mají tendenci splňovat si to přání otce myšlenky, takže vlastně ten bias tam bude. A ten bias tam bude i z hlediska lidí, kteří jsou proti Zelensku, a může to být i pro někoho, kdo je naopak velmi, by si to nepřál, ale lidé jsou negativní a volí prostě, když neví, tak často si vybere to, co je jako ta hrozba nebo to, co by chtěl potlačit. Takže jsou tady biasy z různých směrů a opět, ale závěrem je, že dezinformace, které jsou důležité potlačovat, protože nám ničí společnost, je to prostě vycházejí z analýz, které jsou zcela falešné. Další zajímavá dezinformace. Zde bych možná ještě uvedl příklad, jak se to využívá. Ano. Víme, organizace CEDMO, Václav Moravec, získal 1 milion od společnosti Google na analýzu dezinformací a dalších věcí. No tak tady to je právě třeba instituce, která toto propagovala, že 40% lidí věří falešným dezinformacím. Takže je to něco, co není pouze teoretická chyba, ale je to něco, co se skutečně propisuje se do reality a samozřejmě potom většina lidí nemá možnost sledovat vše do detailu, ověřovat si. Takže zůstane v nich vlastně ten pocit, jak je něco špatně. A je to přitom systematický bias, řekneme matematicky. No a další, nebo závěrečná taková a pro mě možná nejsilnější argument ohledně dezinformací je tvrzení, že dezinformace mají silný vliv na lidské chování. A to je úplně totiž špatně, protože ono je to právě naopak. Autoři dělají ten detailní průzkum a zjišťuje se, že zde platí takový ten jednoduchý faktor, že každý si chceme najít to, co nám vyhovuje. Ano, když chceme někoho přesvědčit o ničem, tak si hledáme, ať už, nebo ne všichni, ale mnozí, si hledají informace i dezinformace, které potvrzují jejich názor. Ale není tomu tak, že by tomu nutně lidé věřili. Naopak, ukazuje se, že dneska jsou lidé velmi skeptičtí a nevěří skoro ničemu. A dokonce vlastně to nebezpečí pro dnešní společnost je příliš na negativní společnost, kdy lidé třeba věří tomu negativnímu, spíše pomlouvají, jsou ochotní vlastně říkat věci, které vůbec nemusí být pravda, čistě protože to odpovídá jejich názoru a protože to je negativní. A k tomu se ještě dostanu v další části svého povídání. Ten negativismus je skutečně nebezpečí. Ale nicméně u těch dezinformací, to je znovu říkám tak, že tomu lidé stejně moc nevěří, ale vybírají si to, co jim potvrzuje jejich názor a tím argumentují doma. Takže svýmu já nevím, třeba partnerovi doma nebo se svým rodičům, člověk a říká, podívejte, tady jsem to čet, to je dokladuje to, co jsem měl pravdu. A nevěří tomu ani nikdo, protože ten dotyčný, komu se to říká, nevěří tomu argumentu a nemusí tomu ale ani věřit ten člověk sám, ale prostě podporuje to jeho paradigma, jeho světonázor. No a takže opak je pravdou. Lidé prostě nevěří věře. Lidé jsou extrémně skeptičtí a ukazuje se, že si i ověřují, mají tendenci ověřovat své zdroje. To se velmi zlepšilo poslední dobou. No a takže co je teda to největší nebezpečí dezinformací? Co byste řekli? Co bychom odhadli? Vztahy mezi lidmi. Ano, ty dezinformace mohou poškozovat vztahy mezi lidma, protože podporují konflikty. Na druhou stranu ta rozdělená společnost je podporována i vlastně, to je vlastně takový nějaká charakteristika té dnešní rozdělené společnosti. Podle mého názoru, to, co je zásadní a jeden z nejhorších dopadů dezinformací, je právě boj proti dezinformacím.
Ano. A boj proti dezinformaci je dneska to, co má velký důsledky, kdy lidé jsou často ostrakizováni, my jsme to viděli, příkladem byl samozřejmě COVID. Takže boj proti dezinformacím, který se obhajuje jako důležitý, protože má chránit před nějakým prostě přes manipulací lidí, tak je ve skutečnosti to nebezpečí. No a těch příkladů máme víc. U nás je to například KRIT, ano, takže ministerstvo vnitra nepokrytě se hlásí k tomuto boji proti dezinformací, a to i tím způsobem, že veřejně prohlašuje věci, které jsou absolutně neakceptovatelné. Typu včasná identifikace osob, které mohou šířit antisystém nálady a jejich zapojení do dialogu. Anonymizace monitoring nálad těchto osob. Celkově zvýšení, a teď je ta analýza, co máme třeba nebezpečí. Ano, vyjádření KRITu ohledně nebezpečí migrace. Potenciál zvýšené migrace je vyvolat nenávistné reakce, protesty v ulicích s narušením veřejného pořádku, přičemž média zatím nevěnují tématu pozornost, což dává prostor je aktivně podpora utvářet. Ano? Takže tady vlastně oficiální stanovisko ministerstva vnitra je aktivně formovat, utvářet názory, kterým se zatím nevěnuje pozornost, tak, aby odpovídal paradigmatu toho, kdo chce ty názory utvářet. Takže už vůbec se netajíme, oficiálně se vláda netají tím, že chce manipulovat, že chce dezinformovat svým způsobem. Zde ještě taková perlička. Současná migrační vlna, to je asi rok a půl stará věc, z Blízkého středního východu nelze snadno zasadit do předpřipraveného komunikačního narrativu za válku světové i domácí problémy může Putin. Opět, veřejně se přiznává to, že tady je nebezpečí, protože tohle, co se může stát, co se bude dít, nemůžeme dobře zařadit do našeho narrativu, že za všechno může Putin. Takže to je, dámy a pánové, tohle je, a to ani není tajné, ano, jo? Takže tajné by to bylo v diktátu, to je prostě jasný znak diktatury. To je úplně něco šíleného. No, já bych nyní se dovolil zeptat a prodiskutovat, co je to skutečně velké nebezpečí? Kromě teda, ano, boj proti dezinformaci, podle mého přesvědčení, ten nejhorší důsledek těch dezinformací, co vůbec ty dezinformace přinášejí. To, co teda je naší zodpovědností, je boj proti dezinformací. Ano, takže to máme docela hezká rekurze. Ale když se na to podíváme s větší vážností, co je skutečné riziko moderní společnosti? Snížení vzdělanosti. To je dlouhodobá věc, ano, to máte pravdu, ale to je prostě věc, která se táhne dlouho, kterou je potřeba pořešit systematicky. Ale já bych se možná ptal na riziko aktuální a hořící, které je opravdu nebezpečí z hlediska následujícího roku, dvou, z tého momentálního pohledu, víc než to střednědobé a dlouhodobé. Ano, to s tím souvisí, děkuju. Ano, to je jedna z nich. A ještě? Příliš moc veřejných prostředků na to, aby se vytvářely fikce o dezinformacích, protože ti, kteří to hlídají, musí vytvářet sami osobně dezinformace, aby prokázali, že stále dezinformace jsou, a oni musí být z veřejných prostředků placeni. Když si jim ty peníze seberou, přesunou ty dezinformace. Ano, opět souhlasím, to je, řekněme, nástroj. A to, ano, prosím. Ztráta sociální sounáležitosti společnosti. Opět, dlouhodobá věc, podobně jako to vzdělání. Ano. To, co já bych zde, to, co je to, a ještě prosím. Strach a obavy lidí vyjádřit svůj názor, ano. Že bude vyhozený z práce, že bude zesměšovaný na sociálních sítích, že jeho děti budou různě napadat. Děkuji, přesně k tomu, čemu jsem se chtěl dostat. Ono to je vlastně ten strach, manipulace strachem. Když si představíme strach jako prostě něco, co se nalije na společnost, tak to je podle mě o tom nejhorší, protože pak to má všechny ty důsledky, pak to má ty důsledky dezinformací, že se lidé bojí, nemají svá práva. Na to byly udělány rigorózní psychologické průzkumy. Člověk, který je pohlcen strachem, tak není schopen racionálně přemýšlet.
Člověk, který má strach, tak se, a to bylo skutečně měřeno, se zásadním způsobem snižuje IQ. No a my jsme toho byli svědky vlastně toho, co se stalo za covidu. Šíleným způsobem manipulace strachem lidí, ze strachu z něčeho, co mohla být vážná nemoc, ale ve skutečnosti pro drtivou většinu lidí to vážná nemoc nebyla. Ale to, co je to nejhorší, a to z mého pohledu to největší selhání moderní doby, je právě to, že my jsme kvůli tomu, že jsme se nechali zmanipulovat strachem, tak jsme obětovali budoucnost svých dětí. Zásadním způsobem jsme poškodili své děti. A to je to, o čem jsem hovořil na Slavíku, jak si možná vzpomenete, to je to, o čem hovořím stále. A to je věc, která jsem přesvědčen, že je naprosto zásadní a kriticky důležitá, abychom z ní dovodili důsledky. Nesmíme, jak to říkala konec konců paní senátorka, není možné nechat to hlasité ticho strčit hlavy do písku, aby se něco nevyřešilo. My to musíme objasnit a musíme říct, co se stalo, abychom získali odolnost toho, aby se již něco takového nemohlo stát podruhé. A dovolte mi říct, není to tak, že bychom chtěli obviňovat ty lidi, kteří se nechali zmanipulovat. Ano, ten prostě strach je nástroj, je to vlastně přirozená věc a někdo, kdo nemá možnosti a energii vlastně utvořit si sám názor nezávisle, tak prostě tomu podlehne, to je zákonité. To, co je potřeba obviňovat, je právě ten systém. Ten systém, který ten strach nejen umožnil, ale který ho dokonce dělal. Jsou to lidé, já jsem už o tom mluvil, lidé, kteří vlastně ten strach zneužívali pro svoje mocenský důvody i finanční, protože se samozřejmě za vším hledejme peníze. Ano, Pfizer se ziskem 8 miliard, v roce 2020 mu skočil zisk na 28 miliard, více než 4-násobek po 2 letech. Takže tyhle ty obrovské peníze je to, co úplně šílený způsob zmanipulovalo vědu a tak dále. Takže my musíme k tomu najít obranu a zároveň je důležité, abychom otevřeli, umožnili lidem najít odvahu, vystoupit ze své komfortní zóny a propojit se a vzájemně se podpořit. Co se stalo? No, já vám řeknu ještě jeden takový velmi jako smutný fakt, který i mě teda šokoval. My víme, že hodně lidí, kteří měli informace, tak třeba velmi konzervativně přistupovali k očkování a určitě nechtěli třeba očkovat své děti a tak dále. Ale to, co já jsem se třeba dozvěděl, a není to tak dávno, od jednoho doktora z velké nemocnice, a samozřejmě nemohu říkat kdo, ale ten pan doktor mi říkal, že z lidí, které z jeho kolegů, z té on zná, a jsem se ptal, jaký počet, desítky, možná 100 lidí, takže není jediný doktor, který by se očkoval proti covidu. Ano. A přitom samozřejmě oni se jakoby očkovali a mnoho z nich udělalo dokonce to, a to je z mého pohledu odsouzení hodné, někteří dokonce aktivně vystupovali za očkování, aby si udělal cover, aby je nikdo nepodezříval, že oni to tak nemají, protože oni to mám být náklady. Což je úplně strašný, ano. Ale teď to je, ty, co to zneužívají, malá menšina. A teď si ale vezmeme tu většinu doktorů, kteří jsou si to vědomi, ale oni se bojí, protože třeba ten člověk, co mi to řekl, tak on v žádném případě ho nemohu na něj ukázat nebo něco, protože on nechce přijít o svoji práci. A to víme všichni, co se stalo, jak byla společnost strašená a opět jsme zpátku toho strachu a konec konců zde i oprávněného strachu. Člověk se musí starat o svoji rodinu a ne každý má tu nezávislost, jako třeba já, může do toho jít naplno. No a takže jaké je řešení? Řešení je to, že my musíme se propojit jako lidé a nebát se, nebo najít tu odvahu a tu zodpovědnost se vyjádřit jako nějaký celek. Ano, diskriminace nebo vyhození z práce může být jednotlivcům, kteří se odváží, a jsou tací, jsou ti odvážní, ano, ale my potřebujeme najít takové propojení, aby se mohlo ozvat víc lidí a aby už to bylo takové množství, že prostě to nelze jednoduše utlumit. A to je věc, který se věnuji intenzivně teď, poslední měsíce a rád bych vás přizval k tomu, abyste se zúčastnili projektu, který se zatím jmenuje Archa 21. století. Je to Archa, loď, která vyplula do vesmíru, obrazně řečeno, a budeme k tomu mít krásnou pohádku, jak loď odvážných mořeplavců nebo vesmíroplavců, jak to nazveme, vyplová do vesmíru, aby se naučila, abychom mohli zpátky na Zemi, která je zahlcená strachem
a negativitou, abychom mohli přinést vzory a informace, co dělat, abychom mohli najít nějaké principy a hodnoty. A tenhle příběh se nějakým způsobem rozvíjí, na webu se vás zvu a již teď během několika dnů přistáváme na první planetě, což bude planeta Svobody, kde budeme kolem toho mít diskuze, máme tu i video s odborníky, nahrávky a takhle budeme pokračovat dál. A co je po obletění několika planet nějakých základních principů, mezi které patří třeba laskavost, zdraví, harmonie a další, tak se archa vrátí. A my zveřejníme, nebo já nebudu předbíhat, co uděláme, ale každopádně máme promyšlené nějaké kroky, jejichž cílem je sjednotit lidi, aby se mohli vyjádřit, aby mohli nějakým způsobem spolupracovat, aby zde vznikla síla, která bude vyžadovat sebereflexi a poučení se z covidu. To znamená to, co dělá Senát, to, co potřebujeme dělat ze zhora, tak abychom to byli schopni udělat i ze zdola vlastně pro masu lidí. A je to naprosto pro mě klíčové, protože pokud by se mělo opakovat to, že kvůli vlastním strachům my poškodíme svoje děti, budoucnost svých dětí, to se prostě nesmí opakovat. To už nesmíme udělat. To je vlastně úplně zločin proti principům života, protože my jsme poškodili své děti, ne domnělého nepřítele, což je taky samozřejmě víme v historii upalování čarodějnic a všechny tyhle ty věci, co se staly a samozřejmě druhá světová válka. To je hrozně špatně, je to zlý, ale bylo to zlo proti nepříteli. A tady my jsme dokonce kvůli vlastním strachu jsme byli schopni poškodit své děti a to nemůže udělat žádný živočišný druh, pokud se dlouhodobě přežívá. Takže to je něco, co se stalo jednou a co se již nesmí opakovat a já tomu chci věnovat hodně energie a úsilí, protože zároveň jsem přesvědčen o tom, že kdyby se to mělo opakovat, tak jsme selhali, evolučně selhali jako lidská společnost, když nedovedeme ochraňovat vlastní děti. A zároveň, nejen to je ta stránka ta negativní, ale ta pozitivní stránka je, že my máme obrovský potenciál se naučit udělat ten evoluční skok, kdy vlastně ta anabáze covidu se může stát, a to je takové moje heslo, covid jako vakcína proti blbosti a strachu. Takže my máme šanci se poučit, využít tu šílenou situaci, kde vidíme, a je to dokladované, je to dokázané, čísla jsou jasná, jak se lidé nechali manipulovat, prostě jakým způsobem se vakcíny natlakují, jak se kolem toho lhalo a tak dále, tak my máme krásný příklad, z kterého se můžeme poučit, který je nesporný. Mnohem horší by to bývalo bylo, kdyby ta smrtnost covidu byla mnohem vyšší. No a teď ale je to všechno hodně jasný. Takže jediný, o co zde je, je získat dostatečnou pozornost lidí, aby bylo dostatečný počet lidí, kteří jsou ochotní na tomto spolupracovat a vyžadovat po vládě a po našich strukturách poučení a sebereflexy z covidu. A dovolte mi ještě na závěr říct, že to, co vnímám, nebo to, co je, já už si to zmínil, problém, jedním z problémů společnosti je ten šílený negativismus. Ano, a to, co Češi, v čem zvlášť vynikají, je, že když prostě mají na něco špatný názor, tak ten svůj názor jdou říct třeba a ventilují, když teda se třeba nebojí. A to bez ohledu na to, jestli ty dané situaci rozumí, nebo jestli mají ověřené informace. No ale ten přístup, já věřím, tomu by byl opačný. My bychom, ano, podporujme věci, které se nám líbí, i když je třeba nezná do detailu, ale něco, co se nám nelíbí, tak proti tomu je zodpovědné se vyjádřit, ale pouze pokud skutečně vím, o co se jedná. Jinak se děje to, že právě společnost se rozděluje se čím dál tím víc a lidé, s kterými bychom mohli spolupracovat a nějakým způsobem se sjednotit a jít za nějakým dalším cílem, tak se tím pádem vlastně odříznou a nejde to. A já můžu víc takový hezký příklad, teď týká se teda mě, tak ale prominete třeba, ale teď třeba při oznámení tohoto semináře na Facebooku první od paní senátorky, první komentář byl od jakési paní, že Janečkovi nedůvěřuju a on a teď důvody něco, že jsem členem Aspen institutu a že jsem spolupracoval s Vladimírem II. A globalista, všechny tyhle ty nesmysly. No,
Jsou to absolutní, jsou to naprostý lži. V životě jsem nebyl, nikdy jsem nebyl členem Aspen institutu a nikdy jsem nespolupracoval s nějakým Vladimírem Dlouhým. Jsou to naprostý bláboli. Ale přesto je vtipné, jak lidé jsou schopni být sebejistí v těch svých nepravdách. A to je veliký omyl. Takže já bych zde opravdu apeloval, to samozřejmě je příklad můj, ale to platí obecně. Pojďme zkusit najít k sobě cestu, a i s člověkem, s kterým třeba nesouhlasím ničem, tak zkusit pochopit jeho proces vnímání, jeho pohled a proč s tím nesouhlasí. A pak třeba můžeme dát k nějakému tomu jádru toho problému a říct si, aha, tady máš, ty věříš tady tomu, já tomu jiným, uvidíme, co se stane, ale jsme schopni dojít vzájemného respektu. Takže ještě jednou teda apeluji na tom, abychom se snažili společnost spojovat, nerozdělovat a abychom třeba i ty lidi, kteří víme, že se nechali tím covidem zmanipulovat, že chtěli zavírat a tak dále, tak jim umožnit, aby si to uvědomili, ano, protože když budeme chtít všechny, co byly za covidu prostě proti svobodě, jsou ty špatný, tak to vlastně zavřeme, tu společnost rozdělíme a nebudeme mít šanci udělat tu obnovu. Takže to, co my chceme, je z celého toho spektra lidí, ano, určitě nesouhlasí s těmi extrémy. Extrémy, to, co prostě někteří i extrémní doktoři nebo politici, tak to je určitě špatně. Ale ti lidé, kteří těm dezinformacím, nebo spíš tady těm prostě manipulacím podlehli, tak tím zkusme otevřít cestu a zdůrazněme to, že chyba nebyla v nich, že se nechali zmanipulovat a že třeba svoje děti naočkovali, ale chyba, že je v tom systému a aby byli otevření tomu naslouchat ty data a odpovědět si otázky. A k tomu právě projekt Archa 21 slouží, protože v dalším kroku a poté, až navštívíme, vrátíme se na planetu Zemi s těmi nějakými principy získanými a s nalezenou odvahou, tak budeme pořádat diskuze další na téma covidu a pokusíme se komunikovat s co nejširším spektrem lidí i s těmi lidmi, kteří tomu covidu věřili. A já vám děkuji za pozornost.